Takže nastartuj všechno v pořádku. A už pro vlastně se nám rozbíjí. Nevím! Rozdělovačka taky, večka taky. A teď narážka. A jdem to. Jsou zraněny na rozdělovači, ale snad je to v pořádku. Snad v pořádku. A jedeme. Má, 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 fůr, pojď to posadou! Velikánskou radost. A teď tady máme vítěze kategorii Dělabama, Dělabama! Hej, hej, hej!